Ahoj. Dneska bude veselý stream, protože jsem si koupil držák na monitory. Na tři monitory. Který je uchycený na jedné noze. Takže až to všechno spadne, tak se mi tady zničí monitory, kamera, všechno a bude konec. A proč by to mělo padat? Ten držák je dobrý, ten je bytelný. Ale ten stůl, na kterým to mám přidělený, tak ten je z IKEA. Takový ten úplně nejlevnější, bílej, čtyři bílý nohy. Sice takhle tlustej, ale takový ten papírový. Takže až se to vylomí, tak to bude sranda. Doufám, že mě to tady nezavalí. No ale já se pustím do hraní. Protože jsem ve druhém městě. Tam se budou dít nové věci. A já jsem si tady nezapnul projektor. Takže si ho ještě zapnu. Moment. Takhle to natáhnu, to okno. Asi takhle nějak. Tak. Dobrý. Tak jdu na to. No, ještě si ty monitory budu muset poladit. Máme tady nějak trošku rozhašený, ale nevadí. Nechám to zatím takhle. Ještě se takhle posunu. Tak, co tady máme v bedně? Pistolku. Dneska asi tohle to nedám. Já nevím, kolik oni tady chtějí. Doufám, že tady chtějí zase, abych vydělal milion. Ono, pěkná muzika. Ale mám takový pocit, že asi budou chtít dokonce 3 miliony. Tak to jsem zvědavý, jak to dopadne. Machine gun. Dokonce jsem přemýšlel, že bych si tu hru přehodil zase do 4:3, do toho originálu. Do toho obrazu. Měl bych sice oříznutý rohy, teda boky. A teď mi napadá, že já jsem se díval na jeden let's play. Hele, sportovci. Co bych jakhle rozmáz? No, jeď. Ještě dva. Ještě jeden. Sakra. Jdou po mně poldové. Tak kde je? On mi zdrhnul. Ne, ono se něco stane, když je při všechny přejedu. Myslím, že se zbavím těch poldů. On mi ten poslední utek. Tak to už se nestane, no. Tak to můžu rovnou restartnout, protože po mně jdou 4. Tak uvidím, jak skončím, no. Tak to spustím znovu, můžu tady skočit. Můžu? Aha, takže nemůžu. No, tak já to spustím znovu. První mise, že jo, nebudu to tady hned se tady vraždit dobrovolně. No, já jsem si říkal, že kdybych to... Já jsem si dělal na Let's Play a myslím, že to tam bylo široko úhlí a přitom měl normálně velkou tu šipku, kam má jezdit. Takže nevím. Takže bych to zkusil. Jenže kdyby to měl být 4:3, to je zase napr, tvoří znutý obraz. Protože tahle ta mini šipička, to je strašný, já ji pořád nevidím. To komplikuje ty mise. Ale tady bych si mohl vybrat ten život, ale ten si můžu kdykoliv, jak jsem včera zkoušel. Takže já... Hele, už jsou tady zase. Tentokrát je musím dostat všechny. Ještě nic netuše, jdou pomalinku. Tak. Hezky jste se mi tady... Já je netrefil. Teď už zajíždět nemusím. Tak teď už jo, když po mně jde polda. Ale teď už to asi stejně nebude mít ten efekt toho. Tak znova. Růza. Tak si ještě tu kameru dám takhle trošku víc. Pomohlo to. Moc ne, tak monitor si dám víc. Tak. Takže tohle už znám. Tady si vemu ty dvě bedny, jedu dolů, teďka pojedu jinudy. Tam mě vyrušejí ty běžci. Ježišmarja. No, zelený ulice, to je zvláštní. Hele, co pak máme tady? Pistolku, já si rovnou přepnu. Tak, kdyby byla nouze. To se mi snad zdá? No, to se mi normálně zdá. Já už tady můžu jít. Hele, lakovna. Ona je zavřená. Já se tam jít z druhé strany. Dá. Dobrá. Spojeco. No.
To by bylo. Co je? Jak to, že? Co to? Tři poměrou? Když jsem se přelakoval, ne? Nebo ne? Já nemám prachy. Já na to nemám! Aha, já potřebuji ještě asi 500, nebo kolik to stojí. Tak tady někoho zajedu, nebo vybourám a podobně. Jdu na to mít, nesmím ztratit směr, ale... Potřebuji zajet nějaký lidi. Tady jsou lidi, tam... Tady se projedu trošku. Tak, tak. Ještě mám málo, ještě jednoho. Ještě jsem si nevzal ani první misi a už tady řeším problémy. On na mě střílí zora. No, už mám 2 litry, takže teď se snad... Ono mi to bouchne. Tady to někde bylo, že jo? Mě ještě zobásne, ještě dřív, než mi to bouchne. Dneska to nevidím dobře. Tak, vemu si zbraň, vemu si auto. A jedu si vzít telefon. Je to tak složitý. Tak. V klidu, za šipkou. Nic se nemůže stát. Jsem převrátil popelnice, myslel jsem, že pojedu tady. Co to bylo? Že pojedu tady po trávníku a ono to nešlo. Kudy to zase jedu, pro boha? O, tohle si jednou ukradnu. Hele, já si to asi ukradnu teď, protože já mám takový dojem. Že ono, to bude silný. A nebudu se zasekávat po každý auto. Tak uvidíme. Neřekl bych, ale dobrý. Aspoň to nejde. Já jsem za plotem. Ježiši, kam jsem se to zase dostal? Tak tam nejedu vůbec. Jedu to až další otočkou, tak tady široká hezky. No moc to nepomáhá, teda zasekávám se úplně stejně. Poldové tam byly. Ještě musím zkusit tu taktiku, že tady všechny ty auta vykradu, necháme tady ležet. A oni tam už další nebudou podle mě jezdit. Jsem zahnul moc brzo, ale nevadí. No konečně jsem tady, co pak tady mají? Pistolku tu. Já mám jenom 20 nábojů, tak to radši chci. Ono už mi to dává málo, sakra. Tak kerej, já si mám ten první teda, no. Tak co to chce? Do Chinatownu a něco se tam bude dít. Bude tam kontakt. Tak jedu do Číny. Hele, pohřebák nějaký. Ne, je to nějaký modloprt. Jo. Nějaký Jezus. A ten má, myslím, dobrý rádio. To musím příště ukrást. Tady mají ty. Hele, tam už mi to ukazuje. Ale tudy se tam vjet nedá. To tudy. Ano. To nejseš ty? Tudy, co to, sakra? Telefon, on není na čas. Podezřelý. Tak. Před poldama někam, teď to bude na čas. Moment někam jinam. 50 sekund. Hele, já si vemu tohle rychlý auto. Jestli mi neuteče. Ne, že by mi to pomohlo. Budu furt ve zdi. Nebo... Ve slepý uličce, hele, oni jdou po mně. Jo, před poldama, že se tam mám dostat, no jenže. To je jenom takový kec, tam vůbec ty poldové s tím určitě nemají nic společného. Ježišmarja, kudy to jedu? Jenom tam prostě musím dojet na čas. Vypadněte všichni. To ne, to je moc. To bylo 5 metrů vedle, ne? 15 sekund. Tak to je... Jsem mohl jít pešky skoro. No, ale tohle už. Aha, on je to furt na čas. Hm?
tak nic, no. Ale snažil jsem se. Jdou po mě tři. Tak tady to nebude jednoduchý teda. Ježišmarja, co to je za zdi? No potřebuji pryč tady z té Číny. Puste mě. Co se zase děje? Ježiš, já nestíhám. Jediný auto na celé ulici a ono mi vjede do cesty. Tady mi to failne a potom to mám zase na čas. Co to je? No, tak teď bude další zátaras a tam mě odprásknou. Mě neodpráskli. Jako já, kdybych dojel do toho cíle, tak vystoupím a hned mě dost. Já na to mám 90 sekund, jo, co to je? Potřebuji auto. No ale akutně. Tak buď bych vystoupil, jako smrad, všude smrad. Tak tuhle myslím si asi, no nebo bych musel jezdit nějak opatrnějš. Jezdím jak magor, pak to takhle dopadá. Jo, tady si vzít takhle pomalý autíčko. Jeď si tady v klídečku. No to nedokáže, ta kamera je rovně. No si to kejklá sem tam i na rovině. No tak sakra uhněte. Já udělám tu taktiku, že tady vykradu ty auta a nechám je tady. Já tomu věřím. No to takhle se nedá prostě vůbec nikam dojet. Halo. A pokračuju v té misi. 30 sekund, no, tak mám zase někam dojet. No, zase na druhou stranu. A ještě pod strom to zajedu. O, tak teď jsem to vykličkoval, tam bylo nějaké smetiště poldů. Zajímavý rytmus, to odpočítávání, tady jsem měl už jet nahoru. Už mi to konečně failo. Tak co mi to říká? Pošle mě to ještě někam, nebo už definitivně konec? Nic, jo. To jsme k telefonu. Zase něco speciálního. Dobře, jedu tam. 100 metrů volného místa, to musím narvat do stromu. Proč jedu proti směru? Kdybych změnil taktiku, kdybych chtěl bourat do stromů, tak bych se do nich netrefil. To musím někdy vyzkoušet. Tak. Už zase. Ale, no tak podplacení poldů, když nepotřebuju. Co to tady je za divný prostředí? Mám čekat někde, tak já tam jedu. Že je na cestě prej. Aha. Buď rychlej. Já nechci. Aha, já jsem to jenom objel kolem dokola. Tak, tady se dá krásně vklidujet vedle. Takhle by to mohlo být všude. Už ne, no. Tady mně přijde, jsou tady úplně stejné písničky jako v GTA 2. Uf, jsem myslel, že tady to je nějaký beton a on není. Tady si rozjedu stánky. Tady je stánku, to určitě nebudou stánky, to bude něco jiného. No, tak já musím jít jinudy. Já si musím zajet, no. A hned to vidí Polda, ježiš, jednou se rozhodnu zajet nějakýho člověka. A hned jdou po mně. Kdyby mi to mohli občas odpustit. Aha, takže tohle to je slepý. Takže já musím stejně nahoru. Teďka nejedu proti směrem, jenom tak na chodníku. A nic tam nejede. Ale kdybych jel proti směrem, tak víme, jak by to dopadlo.
Ale telefony, tady bych to musel vzít určitě nahoru. Ale tam je nějaká speciální. Ale poměru poldové nemůžu si tu speciální bednu vzít. Co to je za městečko? No už jsem v jiný čtvrti, tady už nemáte pravomoce, ne? Už byste mě mohli pustit. Já vím, tady jsou vytrvalí, tady prostě po mně půjdou, dokud mě nedostanou. No koukám, že to město taky nebude malý. Zase banka. No to bylo, stačilo, že jde po mně jeden polda, už jdou po mně čtyři. To vemu tudy. To je velký prostranství, tady mě krásně chytnou. Ale to jsem si taky mohl vzít tuhle bednu, ale ne, nebudu si brát nic. Já už jsem zase v nějaký Číně. Ježišmarja, kudy ven? Už jsem venku. Už jsem dlouho nenaboural. Taky mi to moc rychle nejede. Ano. Už jsem ho nenaboural a rovnou mě rozstřílejí na hadry. To je blbý, když takhle někoho vezu a už to mám zničený. A nemůžu přesednout. Protože takhle prostě dojedu do hrobu. Tři životy. Ten jeden. Ty vado, jak oni to mají vychytaný. Že on mě zablokuje takhle smykem. Hned vyskočí. A už je po mně. Už je po mně, už mi to bouchne. To vzal do nějaký uličky, tak žádná není. Ale já už jsem skoro v cíli. Už mi to tam ani nedojede. No, už mi to tam ukazuje. Že to je zase z té druhé strany úplně. Ještě si tady zajedu aspoň človíčka, tak. Ale jsem třeba oni ne, se bojejí podle. O! Já to dal? Kolik mi to dalo? Takže... No 40 tisíc. Já se po mně něco chtějí. Dejte mi sem nějaký pořádný... Auto. Tohle není auto. Já musí tohle svoje. Tak zase za telefonem teďka. No, musím se naučit řídit prostě, to nejde tady jezdit jak magor. Takový realistický hře. Chtěl jsem tam tu bednu, ale co to je za auto? Ano, může dál. Ale, já jsem tady? Nemám náhodou samopal. Mám, hele, dobrý. Tak tohle byly šílený mise teda v tom prvním telefonu. Tak se podíváme, co je v druhém. Jdi někam a čekej na telefon. Takže zase na čas. No, tehdy ještě nebyly mobily. Já nevím, proč jdu takhle šikmo. Proč nejdu rovně? No teďka... No, vlastně jsem je slepá ulice, to je moje. Tady pojedu rovně. Až se narovná šipka, tak teprve zahnu. Je zase nějaký modlič. No tak teďka tady nezahnu, jak to koukám. Super. Začni se odpočítávat klidně už. Tudy to zase nejde, já už jsem to tam chtěl střihnout. Co už pojedu tudy? Jedu úplně nějak, já nevím kam. Kill Frenzy. Tady se skočím, vystoupím. Mám raketomet. Všechno tady chci rozsekat. Polda Ostrostřelec. Přišel a piv přímo do mě. Já jsem si myslel, že bude zrovna tohle lehký. Ale jaksi... Ještě nemám praxi s raketometem. Dva životy, násobič dva. Ale nestratil jsem tu misi naštěstí a vypadá to, že není na čas, jo. To je divný, když mám čekat na telefon. No, ale tím líp. Já jsem spokojený. Ovšem, ono je taky možný, že je to tak daleko, že ještě se to nestihlo ani odpočítávat. A tady nějaká speciální ulička, se tam musím podívat. Oni.
Někam to vede. Sem budu muset určitě někdy zajet. Chtěl jsem říct, že když už jsem se konečně začal trošku vyznávat v tom prvním městě, tak mi sem dají nový. Ale pak jsem si to rozmyslel, protože jsem se v něm vyznávat nezačal. Hele, telefon. Ale nic mi tady netiká, takže snad je to dobrý. Než najdu tu cestu kudy k němu, sakra, tady bych potřeboval vyrvat ten plot. No, tady už můžu vjet. No, konečně. Už tady všichni stojí. Tady to bylo. Jediná cesta do parku, až na konci parku, je telefonní budka. Jdi a něco seber. Nemůžu si to ani pořádně číst, protože nevím, jestli to je na čas. Bych zbytečně ztratil čas a failnul. No, konečně. Ježíš, tak teď už se konečně vždycky, když už se rozjedu, jakž takž. Jako nějak rozumně, že furt nebourám. Tak už jsem tam, kde mám být. Co to je? Dal mi nějaký prachy. Mám jí F10. Jo, já sbírám prachy od někoho. Budha restaurace. V Hudilu. No. Stejně nevím, kde je. A hlavně je to úplně na druhé straně, než kam jedu. Volové, pryč. Radši pryč. To je jednoduchý. Když nevím, kde něco je, tak se stačí otočit, protože je to přesně na opačné straně. Tak. Teď to vemu rovně. Počkám, až se narovná šipka. Ještě ne. Teď. Radši. Když úplně narovnaná není, no. Teď jsem mohl skočit. Že on je to nebezpečný, abych nerad vybouh zase. Ale tam už to je. Takže zase jenom to oběd. Kudy se tam zase dostanu. Takže já vybírám prachy od lidí. Jenže někomu se to určitě líbit nebude. A ten mě odpráskne. Tím to pro mě skončí. Tam kufřík. Bych ho nejradši zajel, aby byl klid. No, dobrý. Dobrý. Random bombing, co to vidím? Ale květinový autíčko, to nechci. Já jsem si mohl vzít tamhle, to vypadá to zakulacený, že pojede líp. A já nechci, aby jelo líp. Takže F10. Mám potkat nějakýho Minga. Mám tohle taky? O, dobrý, to jede tak tou mojí rychlostí. To mi vyhovuje. Takže potkám Minga. Už to vypadá, že je to blízko. To jsem to střihnul dobře. To bude tady na tom parkovišti. Tak, radši mu nebudu stát v cestě. Že on do toho naskočí a vyrazí dopředu. Dobrý. Poslední. Chu Wing Dung. Vlastní něco. Musí zaplatit taky. Tak mi to nemusíte. Co to je za divný kulatý auto? To žlutý. To nemusí ty mise různě okecávat. Stačí říct, jdi, vem prachy. Přidej trošku, sakra. To je to terminátorský auto, ne? Který vůbec nejde. To je maximální rychlost vozidla. Já s tímhle tím autem musím předjíždět, je to možný. No. Jsem musel nabourat autobus kvůli tomu. Ty všichni dodržou předpisy, to je hrůza. No, nějaký šrotiště nebo co ty auta tam rozházený. Ale končí cesta jak to. A já teďka už nenajdu tam tu speciální bednu, co jsem si chtěl vzít. Ty slepý uličce, co to je? Jaký gang taxíků? No, to už můj oblíbený strom zase. Ale už se blížím. Už jsem tam, už je to moc daleko. Tak.
Kufr. Teď se něco stane, on se mu to nebude líbit, já to vím. On neumí odjet. Ježíš Maria, rychle. Jaký, co nejrychlejš můžu. Tak doufám, že mi to zase nebudou stopovat. Proč všichni chtějí všechno rychle? Ach jo. Když chcete něco rychle, tak aspoň pro to něco udělejte. Třeba hackněte tady semafory, aby byla všude zelená. No a už jde po mně voda. Jenom jsem se chtěl vyhnout srážce. Nezbláznil se, když jde po mně jede. Ježíš, ej, sanitku do toho zapojili. Rozjetý člověk. Nechte mě. Nabourujte někam. Ale tady ten pruh je bezpečný. Proti směru. Proč jsem to říkal? A díky tomu jsem se zbavil poldu, který přijeli nový hned. Tak to vemu tudy. Tady to vypadá čínsky. Ano, to vypadá, že už jsem tady. Mission complete. A mám 60 tisíc. No proto. Je velmi šťastný. Ještě něco mi to bude kecat. 120 litrů, to už je lepší. Násobič 3. Nevím. A zase si to nebudu číst, protože radši jedu rychle do cíle. Vím, že tam bylo něco se špinavým prádlem. Tak buď mám někomu vyprat špinavý prádlo. Si šéfovi. To je dost blbá práce. Taky mě to napadlo. Tak hele, tady tudy si to vemu rovnou. Proč já mám tuhle blbou pistolku? To já nechci. Co pak máme tady? Machine gun. Tak se mi to líbí. Takhle to má být. Spolupráce s tou hrou. Řeknu, že chci lepší zbraň a hned ji mám. A ještě mi ta hra dovolí si myslet, že... To byla náhoda. Já ne. Kuně. Radši ho oběru po chodníku. S policej. Tam asi není radno zahrávat. Teď mi to kvůli ním failo. Strýček fu, něco. Asi se naštval. Ještě to bude kecat, že jo? Já si to pustím ještě jednou, než to začne. No jasně. Bohové mají slitování nebo co, nebo trpělivost, ale strýček fu nemá. Takže mě poslal k šípku. Sakra, kde to jsem? Průjezdná nemocnice. Tak, takže jsem mu ještě pistoli. Přehodím si to. No, takže... No, ale jo, nějakou misi jsem udělal. No. Sice jsem ji potom failnul. Na to není, že by to byla jedna mise. Ono je to navázáno několik misí, takže třetí. Ty první byly úplně šílený. A na čas. A nevím, proč to furt dávají na čas. Zase bude volat rychle v nějakým čtvrtí. Proč? Mě posedlí tím časem. No a teď mi došlo. No jinak jsem se díval, jak se střílí tankem. A vůbec to není nikde napsaný, takže se normálně asi střílí kontrolem. A jenom ten tank byl asi sešrotování, že neuměl střílet, nebo já nevím. Podle mě to bylo tím tankem. Přeskoč to. Všechny zabij. Tomu rozumím. Jenže já nemám vestu, to se mi nelíbí. Když mám všechny zabít, tak snad tam nemusím jet rychle. Takže já pojedu normálně. A když uvidím nějakou bednu, tak ji hned beru a potřebuji, aby to bylo brnění neboli vesta. Jak tak koukám, tak žádnou bednu takovou tady nenajdu a už jsem v cíli. Tak to je blbý, takže to umřu. Tak já si to ještě takhle obědu, abych si užil toho života chvíli.
Bedna, bedna. Nechte mě, nechte mě. Vůbec nevím, kdo kde. Kdo kde co. Ale vím, že mi rozstřelili bednu. Ježišmarja. Co se děje? Když jsem nic neudělal. Kill him. Já jsem je netrefil. Do prčic. Nevybuchuj, nevybuchuj, uteč. Jdou po mě tři poldové. Já jsem mu nedokázal zaměřit. Násobič jedna. Dneska to nedám. Tak zatím to není úplně jednoduchý. Takže za šipkou. A tam bude poslední telefon a tím jsem skončil. Mám takový dojem. Jestli tady ještě nebudu pokračovat s touhle misí, jestli tam nemám... Ale já jsem je asi zabil všechny, ne? Tak co se tady... Ale on fakt tam asi někdo ještě žije. Že on se tam nedá zajet autem. Ale tamhle chodí nějaký šedivej. Ale to není on. On mi to ukazuje jinam. Kurňa. Uhněte všichni. Kam mě to naviguje? Nebo do cíle mise, že by mě to navigovalo. Tady jsou. Oni nestřílej. Jak to? Už jde po mně půlda. No, tak aspoň tak. A jdou po mně tři poldové. To není dobrý. A teďka mám armor. To se nedá podjet. Musím je nudy. Co bude tady? Podplácení. Ne. Dostanu se z vězení zadarmo, no, tak aspoň, aby mě nezabili, aby mě zabásli teda. Jestli bych mohl poprosit. Tudy to nejde. Že oni mě zabijou, oni mě zastřelej. A tudy to taky nejde. Teďka už asi nejde udělat, aby mě jenom zabásli. Oni po mě hned pifají. No, zabásni mě, blbče. Dělej, já se vzdávám. No. No, si ještě nepředstavil nikdy, že bych chtěl, aby mě polda zabásnil. A díky tomu jsem přežil a mám násobič. Sice místo trojky dvojka, peněz hrozně málo, ale ještě mám šipku. A musíte nějaký rychlý auto, dokud ještě žiju. Roadster. Jsem byl tak vyděšený, že jedu tak dlouho bez nehody, že jsem zatočil, aniž bych se podíval na tu šipku. To byla velká bouračka teda. Bych mohl tak vylítnu z auta. Co to tady je? Ježiš, tyhle ty ploty, to je hrůza. Bych opravdu... A je, já pokračuju v nějaký misi. To bude zlý. Zase ne. Než jsem, už jsem to chtěl říct, že to bude zase na čas. Bohužel mám zase pravdu. Protože tady u každý mi se můžu říct, že je to na čas a většinou mám pravdu. A tak nebudu se děsit, řeknu si, že je to v pohodě, že se vůbec nemám čeho bát. Že to zvládnu v klidu. Na čas, víte, času. Akorát, že já neumím jet ani rovně. A když už konečně se srovnám, tak tam je před mnou překážka. Už jsem to zničil, takže už to jede pomalu, tak je to dobrý. Co měl zatočit? Už jsem měl zatočit předtím, no. To je taky navigace tohleto. Tak mám času 15 sekund, no, nemůžu v životě stihnout. Já jsem stih. Co zase chce, sakra? Ježíš, předtím než něco... Já nemůžu ven? Můžu, dobrý. Takže zase něco na čas. Mě to zhypnotizuje, ta kamera. No já nechci jet ale tímhle autem.
Už moc daleko nedojede, tam jsem měl zahnout. No, ještě do mě střílej, kdyby toho bylo málo. Proč to není hned ve vedlejším baráku, sakra? Musím jít až do Číny. Hele. Sakra, co to tady mačkám za klávesy, ani nevím. Ajeje. Tak když se objeví ten fail. Jejich lidí, jim je snad naschvál dávají do cesty. Bych je, no už jdou po mě dva. Bych je přesně takhle zajížděl. Už mi to chrochtá. Tady to bylo. To prčí, co musím pryč. To mě zastřelí. Mě zazbás. No, násobič jedna. Ale pokračuju. A na čas to není. A tohle nikdo nepotrestá. Jasný zločin na mě byl spáchán. Přijel auto. Úplně obyčejný auto mě přijel. To mě měl radši zastřelit ten Polda. Poslední život. V zásobě. No, takže teď zase půl hodiny, než se tam dostanu. Vemu to auto a těch 10 metrů ho otlačím do garáže. A mission complete, doufám. Ale on nebude complete. Ty mise jsou tady dlouhý. Takže to bude ještě pokračovat tak dlouho, hele, tady můžu prodat něco, abych to ještě mohl zkazit. Jedu tím nejnenápadnějším autem, jaký tady existuje. Už to vemu tady nahoru radši. Hele, co to tady je? Tady jsou telefony, že jo? No, tady bude pistolka, tak si vemu, se vždycky hodí. No, takže mi tam bude čekat ještě poslední telefon, mám dojem. Lakovna, no. Takže od náměstí s telefonama je vlevo lakovna, to je sice hezký, ale jako najít to náměstí tady v tom obrovském městě, to je trošku peklo. To jsem asi neměl ještě vohnout. Už jde zase po mě Polda, tady člověk zajede dva lidi za sebou a je to. Mám dojem, že jsem tímhle stejným touhle cestou, jak jsem teďka to objel, jel i předtím úplně stejně. Hele. A mě zlákali běžci. Nula životů, poslední život. Já nedodělám ani tuhle misi. Stačí tam dojet, vzít to auto, nádu do garáže. Už jsem myslel, že mi zase chce přejet ten taxík, radši si vemu tohle. Je mnohem bezpečnější být tady takhle v plechovým vehiklu nějakým. Ježíš, nedá se tady si dolů. Doufám, že ne. Tak a teď snad už konečně v klidu. A po silnici nebudu to objíždět zase tou voklikou, kde akorát přejedu dva lidi. Jde po mně Polda. A pak umřu. Tak už. Ježíš, kam to zase vede? Radši tudy. Polda tam stál na mrtvole. Zvláštní. Ale on chce, abych tam přidal. Co se to tam... No to si dělaj, ale už opravdu srandu ze mě. To je přímo nastražený na mě. Já nevinej. A Polda na mě nastraží jeho auto, abych do něj naboural. Přitom za to může on. Ono ho zajelo jeho vlastní auto. Má za to. Ani to na mě nesvedli. Má štěstí. Zkoušej do mě bourát vůbec. Nebo zajedu do lakovny, která vůbec nevím kde je. Beru furt rovně tady trošku beru, tak. Tady jsem minule umřel, tak. Ale běžci, já nechci, necháme bejt. Ale možná, mám dojem, že kdybych je... Nechci skákat dolů. Hodím si auto do cesty, jo. To je chytrý. Abych nemohl vyjet. On je to na druhé straně, no tak to je super.
tudy? Nebo kudy se tam dostanu? Já se tam nedostanu ani teď. Tady to musí být. No tak vycukej se tam. A to zvlád. Samozřejmě, jak jsem říkal, že to nebude konec. Ještě něco musím dělat. A to teďka zmrvím. No, ale aspoň jsem to přežil. Ne, nebudu vás zajíždět. Tak jako... Stalo se. Ale nechtěl jsem. No tak to bude moje smrt. Dva poldové. Lakovna nikde. Nula životů. Násobič jedna. Ale jede to pěkně. Tady jsem si chtěl zatočit, protože musím jet. No, ještě mi zavři. Ale já žiju. A mi to nesebere život? Protože mi to sebere všechno ostatní. Aha. Tak to už jsem myslel, že jsem mrtvej. Ty, já neudělám ani 200 tisíc. Hrozně velký město. A my se na čas. Ukrad auto Italy GTO. Těsně před poldama. A to jim nevadí. Je škoda, že si tady nemůžu vybrat nějakou roli inspektora, který bude vyšetřovat, jestli poldové dělají správně svoji práci. Bych jim dal. No, tam byl ten jeden telefon. Co je tohle? Zbraně a náboje. To mi tam dá bombu. Asi jo. Mám to zkusit. A to zkusím. Asi jo. Já jsem to podminoval. Já jsem si podminoval svoje vlastní auto. Musel jsem vyzkoušet, co to dělá. Ježiši, jeďte. No už jsem tady, ne. No, tamhle samozřejmě z druhé strany, ale konečně jsem tady. Tak, tady to vohnout. Ty kolize jsou hrozný teda. Ježíš, květinářský auto. Co to bude? 90 sekund, než to vybouchne. Super. A já mám poslední život. No, se můžu rovnou rozloučit. 90 sekund, ještě se tady můžu modlit. To nezatáčí. Ale taky to nejede, takže mi to vyhovuje. Ježišmarja. Doufám, že jsem nedojel do nějaký slepý uličky. A naštěstí to má cestu ven. Přiznávám se, mohl jsem uhnout, ale zajel jsem ho. Má nebezpečnou červenou barvu a to se mi nelíbí. Kolik? 50 sekund ještě. Nějak to neubývá. Radši budu koukat na cestu, jedu v protisměru, tak musím být ve střehu. No, v pohodě. Pouda jde po mně. Zabavá se mě, jasně. Protože se tady zaseknu. Pod nějaký blbý podchod. Ono mi to nefailne, failne mi to i za chvíli. Můžete rovnou failnout. To nemůžu v životě. Dovíst někam. Tak si vemu ještě ten poslední telefon. Třináct sekund. Ale dobře se s tím jede. Tak na pohodu. Tak aspoň to. Aha, na to jsem zapomněl. Tak to nevyšlo. Moc dobře teda. 170 tisíc, co to je za lamárnu? Dělal jsem 3 mise, jo. 3 mise z 13? Nebo z 18?
Těžko říct, co to má znamenat. Asi z 13. A našel jsem jednu tajnou věc z 12. Jo. Ukradl jsem 13 aut a zavraždil jsem 5 lidí. Asi zastřelil. A vykradl jsem jednu banku. No. No jo, no. Tak to jsem se moc daleko nedostal teda. Ani jsem nevyplejtoval, nestihl vyplejtovat všechny ty telefony. To je blbý. Co teď? Mně přijde, že tohle město je ještě mnohem větší než tamto. To je strašný. No a kdybych vyřešil na začátku, já to ještě zkusím. Ale to já nechci, další život je mi na nic. Já potřebuji násobič, násobič, násobič. Že? Já si fakt asi budu muset tu mapu někde vzít. Abych se zbavoval těch poldů. Takže jak po mně jdou poldové, tak to je konec. Já teďka začnu tou poslední misí. Posledním telefonem. Jasně, už vím, že všechno je na čas, takže to už mě nevyděsí. Takže to jenom přijmu, tenhle fakt. A je to. No, tady když skočím dolů, tak umřu, to už taky víme. A budu si jezdit tady pomalejma autama. No, je to rychlejší, protože... nebourám. Ale tamhle jsou ty páprdové. Já bych je chtěl rozjet, jenže tady tím hubeným autem to nemá vůbec cenu zkoušet. To potřebuji něco širšího, něco normálního aspoň. Pak je rozjet a myslím, že když je rozjedu, tak mě to zbaví poldu. Možná mi to dá i nějaký prachy. Vím, že jsem o tom čet něco takovýho, tak. Takže já si vemu tady ten poslední. Nějakou marínu mám vyzvednout. Buď je to auto, anebo je to ženská. Tam byla bedna. Nemůžu zajíždět lidi. A nebo musím být tak drzej, že mi to bude jedno, ale ne, já nechci provokovat ty poldy. To je potom zlý moc. Oni nedají pokoj a nedají. Kde to sakra jsem? Ale neviděl jsem tam bedny. Ne, to byly stánky, aha. Kudy to jedu? Nějaká dřevěná čtvrť tohleto, tam jsou zavřený dveře. Co to tam je? Tam chci podlíst. Moment, tak když jsem to tady našel, tak já tam chci. Nebude to nějaký speciální tank. Dejte mi nákladák, potřebuji nákladák nebo něco velkého, abych to mohl podlíst. Tady nic není, sakra. A nemůžu tam náhodou zajet rovnou. Nemůžu. Ale jsou vrata, to asi podlíst nepůjde. To by musela být závora. Ještě to oblídnu tady ze zhora, tady byly myslím taky dveře. Nebyly. No, tak nic, no. Ono by to podlíst nešlo, no. Hele! Já jsem tam viděl tank nebo něco. Co to bylo? Když takhle rozjedu, abych měl vyšší obraz. A musím zpátky. Tahle čtvrť se mi začíná líbit. Je tam tank. Já ho viděl. Teď zhorám. Tam budou zase ty vrata, že jo? Který neodevřu. Ha, tank. Asi vím, jak udělám ty body. Hele, tady je něco odevřenýho. Já se můžu normálně sám od sebe? Tak jo. Já si to půjčím. Kill Frenza. Hele, a teďka to střílí kontrolem. To je zajímavý. A dokonce je Kill Frenzy, takže já tady budu ničit. Všechno tady rozsekám na hadry. On se to nějak nechce sekat. No. O, tak to bylo dobrý.
A se takhle trošku rozjedu. No moc mi to nepřidává teda body. To se chechtá on? Se nechechtám já. Hele, on se mi to ničí. Takový zvuk divnej, to se mi nelíbí. Neměl bych vystoupit. No jo, on se chechtá za mě. Jsem to dokončil. Ale ten zvuk se mi nelíbí. O to vybouchne a zabije mě to. Na to tady radši nechám. Ten tank se mi zdá, že moc nevydrží. Tohle to si vemu. To je sice na mě moc rychlý, ale k tomu telefonu, nebo kam to jedu vůbec, mě to dostane. No, takže dobrý. Tank je tady přístupný raz, dva. Ale výdržný moc není teda, když přejíždí ty jiný auta. Hele, bedna. Co to bylo? Asi machine gun. Tak, takže co, už jsem tam skoro. Vyřeším zase tyhle ty uličky. Tak takhle ne. Já už jsem tady vlastně byl, jenže já jsem, mě odlákali ty tanky. Ty jsou ty zavřený věci. Musím jít tudy. Tam to nejde. Kde? Telefon. No už tady zvoní asi hodně dlouho, když se tady projíždím tankem. Najdi policejní auto. Tak. No nakonec zjišťuju, že možná i ta špatná čeština by byla lepší, že to přečtu rychlejš aspoň něco. Než takhle přečtu jenom dojeď tam, najdi auto a nic jiného. Ježiš, to nikam nevede. No, jeden polda jde po mně. Což to jenom tady zkrátku, jak je to dobrý. Počkat, já mám vzít policejní... Hele! No to je hezký, že poldové po mně nejdou, ale já potřebuji policejní auto. Jak to teď udělám? Nezůstalo tady, jak po mně šli. Prdlajs. Takže já musím najít poldy. A co pak s nima? Když ho toho nemůžu vytáhnout z auta asi. A kdybych ho vytáhl, tak on mě vytáhne asi zpátky a zabásne, ne? Takže nevím. No nic, tak já se tady budu projíždět. Potkám poldy. Tamhle jsou. No tam neprojedu tudy, že ne? No jasně. A když tam pojedu nějak okolo, tak oni už tam dávno nebudou. Jsou tady. Hej, stůjte. Počkejte. Ježíš, kam jedou rychle, co dělaj? Zastavte, tak, zastavte, tak. Já si vás vemu a rychle zdrhnu. Já si vás nevemu. Já na vás musím vystřelit, zastřelit, vzít si to. Sakra, to je komplikovaný. Tak. Teď si to vemu. Já chci vypnout houkačku, nejde, neumím. H, nevypíná. Takže teď někam musím jet. Jdou po mně dva. No, to je blbý. Že jsem musel odprásknout, no. Když on nechtěl otevřít dveře. Tak mohl si za to sám. Ježíš, do mýho tanku nabourám. Ono mi to ještě bouchne. Už to rachtá. Hele, tady to je. Já nevím, já vždycky, když dojedu do cíle. A se mě pouště jenom poldové. Nemůžu to číst. Oni mi tady odevře úplně, když tady je poldů. Už zmizela ta závora. A dali mi pomalý auto. Samopal mám, to je dobrá věc.
Vidět, že po mě jdou dva. Žiju. Radši uhnu. No, ta široká silnice není moc bezpečná, když po mě jdou. Naschvál se tam nacpou všichni. Abych se tam už nevešel, nestřílej do mě, sakra. To mi zničí to auto nejvíc. Je, zase tudy. Hele, ne, to je bombárna, to není lakovna, škoda. Já bych potřeboval nějakého navigátora, který by mi říkal... A už jdou po mě tři. Já jsem si říkal, že to ještě přežije, tady to sem. Ne, kam? Kam mi to sakra ukazuje, teď tu šipku zase nevidím. Teď mi to tam ukazovalo. Tak co to kecá, že ne? Jsem se nenacpou. No teď jo? No teď jsem sem jezdil. Uf, prachy mi dejte. To jste mi jako dali prachy. 50 litrů. Za to, že jsem kradl policejní auto, zastřelil Poldu, mi dají 50 litrů. Zase mám někoho sledovat. Wutung Huna. Jdu sledovat Wutung Huna. Já odsaď neodjedu. Tady je to všechno pro pěší. On mi uteče Wutung Hun, já už to vím. Sakra, potřebuji za Sun Wukungem. Nechte mě bejt. Oni proti mě bojují i ty baráky. Já jdu jinudy, ne, tam už je konec. Není. Tak tudy. Vlastně není dobrý nápad. Není. Ale tak jsem si to trošku objel. Ježišmarja, puste mě tady už z toho. No, sláva, ne, nechci ho zajet. Konečně jsem chvíli bez Poldu. Tak kde je ten Wutung Hun? Ah, klídek. Tady, takže tady bych jel zase 10 km úplně jinam, takže já to se radši vrátím. Samozřejmě, aha, už jsem v Číně. Aha, to je tady. Mám zajet, jo. No jo. On utíká. Nastup, anebo tě zajedu. Tak tě mám asi zajet. On mě přeskočil. Jo, já jsem ho měl sledovat vlastně, když jsem si vzpomněl, že jo? Ježišmarja, myslím, že jsem ho měl sledovat. Já už nevím. Tak co po mně chtějí teď? No, na telefony, no, teď jsem to... Hele! A zbavil jsem se Poldy. Ale tohle bylo teda jednoduchý, nebo jednoduchý. Jako trapně zkažený, že jsem měl jet jenom za ním. Co to tady zkoušej? Tak to je škoda teda. No, už se jdou po mně Poldové. Já se z toho zblázním. To byla poslední mise. Z těch telefonů. Budou po mně tři. Bylo celkem v pohodě. Ani to nemusím číst. Když jdou počkat. Tady přece lakovna vím, kde je. Což je mi prdplatný, protože mi to bouchne. Dej mi auto. Tady vlevo. Někde byla lakovna. Od náměstí. Ale kde? Je Čína. Jsou zátarasy. Protože tady není sakra. Jsem říkal, že vím kde. Tak ještě se podívám tady dolů.
dolů a doleva. Tam je bombárna. Tak ještě tady doleva dolů. Tady doleva dolů to nevede. Až tady. Netrefil. No, tady je prdlajs. No tak já nevím, kde je. Ježkovi zraky. Od telefonu to bylo vlevo někde. No, telefony byly kde? Teď už nenajdu ani telefony. No a že Polda rozjede člověka, to nikomu nevadí. No teď jsem v Číně. Teď jsem v Haji. Protože je tady zeď. Velká čínská zeď. Ale jedu radši zpátky. Už mi to nejede. No. On zajel radši Polda. Když jsem ho nepřijel já, tak ho zajel ten Polda za mnou. Moje starý auto. Tak. Ale tady jsou nějaký hodiny. No a tady prostě, teď jsem to tady někde hledal, nacházel, když jsem to nechtěl vůbec, tak pojedu dál, třeba to je kousek, třeba to je dál. Co pak na to má klid, tady člověk něco hledat. Ten zadavač questů. No, to je tady. No, tak mě zabásne. Je to bás, já jsem ho zajel. Tak mě zabije za chvíli, jo. Už mám po autě. Tady člověk, já nevím, já jak před nima utíkám, tak já vůbec nemůžu tady nějak taktizovat a prohledat to tady, abych našel tu lakovnu. Že by to bylo za Čínou vlevo. Je blbost. Mí skáčou pod kola sami, já za to nemůžu. Tady taky nic. Už po mně šijou samopalama. Navzájem se tam přejíždějí. Tady je nemocnice. Tady nebude lakovna. Teďka zase musím zpátky na to náměstí. Hele, něco jsem našel. Ale dostihla mě dřív smrt. Ale to myslím taky nebyla lakovna. No takže 4 životy. Násobič 2. A šipka někam. Tohle vypadá zajímavě. Tímhle by se hledala lakovna, to dálí potáhně ten obraz. Ne, nechci nikoho přejet. Tak, klid. Tady je. Vidím dobře. No, nevidím. No to je to, co jsem myslel, že to není ono, ne? Pusťte mě k tomu. No to je lakovna. Ale to není ona. Nebo je? Tak jak ji najdu podle něčeho? Tady je nějaký krám divný. A tady je velký parkoviště, který jsem stejně předtím vůbec ani nenašel. Takže to je zbytečný to tady nějak identifikovat. No tak teď nevidím vůbec nic, ale jak se to cuká. Mělo jak samopal, a přitom jsem boural do značky. No tak zase jdu sem, hle. No, nebo zase. Lidi, nepřejíždět. Telefon. Co je tohleto? Aha, není to náhodou ta mise, jak se musím dovíst. To auto. Zabij všechny.
No, tady budu zase zabíjet tu rodinu těch magorů. Některý po mně budou střílet a některý ne. Tě otázka. Mám si vzít rychlý auto, abych je rychle rozmáz. A nebo pomalý, abych rychle chcípnul. Já jsem mu radši rychlý a nový. Tak. Teď bych potřeboval přidávat plyn jenom tak zlehka, ne naplno. Ale zase je dobrý tohleto auto, že hodně oddaluje obraz, a takže vidím různě, kde co je. Takže to stejně nestíhám všechno sledovat. Musím koukat na cestu. Ale oni by taky měli koukat na cestu. Já budu muset vyzkoušet tu moji taktiku. Jo, teď jsou tady. Ukrást ty auta a nechat je tady ležet. To nemůžu přece udělat, tohleto. Když nemám vestu. Jdete po mně. Ježíš, on jde po mně, Polda, jak to? A že po mně střílej tady lidi, Poldo, vyřeš to. Ne, on jde jenom po mně. On je, ne to. A ještě mě pro jistotu přejede auto. Tam žvatlalo, že budu mít víc štěstí příště, jo. A nebo žádný příště nebude spíš. No. Od někoho získají nějaký souřadnice a já musím zneškodnit bombu rychle. To známe, všechno rychle, všechno na čas. Všechno musím stihnout. Zneškodnit bombu. To znamená, že u toho umřu. Tak už jsem tady. A kde je tady zase vchod nějaký? Někam. Jo, to bude to moje známý místo. Kam vždycky nemůžu najít vchod. Ten byl ale tady ze strany. Tak, to je ono. Ničit bombu, jo. Tak, máme to na čas, to víme. Takže pokud to nestihnu dopravit včas, tak asi vybouchnu, mám takový dojem. Což není žádná novinka. Nepojedu rychle, pojedu pomalinku jenom, abych tam byl co nejdřív. To dává smysl. Ježišmarja. To tady jo, to byl boss, ne? Vlastně, že to byl bost. Tady bude až jiná mise. No. 15 sekund. Tentokrát to neklapne. Já si vystoupím a uteču. Asi jo. Pryč! Bouchlo to. Bouchlo. Mám dojem, že tady jsem... Ne, tady jsem ne. Tohle jsem udělal, ne? Já už nevím. No, tak já tady riskuju život, oni mi ještě vynadají. No, tak kam mám jet? Někdo zdrhnul. A co s ním mám udělat? Mám ho sledovat? Není to náhodou ten Sun Wukong? Přinuť ho mluvit. Mě zajímalo jak. Tohle vypadá jako lokovna. Moment. Ještě mi něco nezdá, jak to, že tady byl ten tank. Mně to připadá, že to byl ten první, ale to nebyl, to je blbost. No nic. Ježíš, co je zase tohle? Jdu na smrt.
No já můžu jenom odprásknout. Nebo jim dát pěstí. Mám dát pěstí nebo jim, co mi tady říká? Říká, že když půjdu k němu, tak mě odpráskne, nebo co? Tak já je zabiju všechny. Stejně pěstičkou bych je nezabil. Ne, všechny nezmlátil, maximálně jednoho. A já je zkusím zabít. Oni mě stejně sejmou. Ježíši Maria, jak to? Takže já jsem zabil všechny ty správný a toho posledního jsem měl nechat, nebo co? Tamhle je ta bedna, tak si pro ní jdu, protože víckrát už to tady nenajdu. Raketomet! A rovnou jsem si skočil do vody. Už to nešlo zabrzdit, já jsem brzdil, ale ono nic, to nedělalo. Asi jak se dostanu kolama nad vodu, tak konec. A násobič ještě mám. No tohle bude složitější, teda, jak tak koukám. No, tady jsem hezky vykuchal, ale to jsem asi... No ten, bo ono se mi nelíbilo, že jsem vykuchal toho posledního. Možná jsem měl vykuchat jenom ty tři a toho posledního pěstička má zbýt. To bylo nějaký komplikovaný, ne? Bedna. No to je, to už jsem tady, aha. No, tak tady je pistolka. Jsem myslel, že by to mohl být armor. No, takže už tady zbývají dva telefony. Čekej, dokud nezavolá. Ale to myslím na čas není. Jenom tak vypadá. Jede nějak podezřelé rychle vždycky z té boční ulice. Ale tady jsem mohl jet rovně? Ne, nemohl. Ale nikam to vede. Nikam. Taky dobrý. No, tady je to velký parkoviště, to znamená, že tam byla lakovna. A to najdu, když to nechci. Ale ukradnu tady Ježíše. Pojď sem. Máš tam to dobrý rádio. Nemá. On neposlouchá rádio vůbec. Troubí to aspoň. Jo, tabulátorem, já furt mačkám H. Ale ono to jede rychle. Jaký vymakaný auto. A hezky to háže smyky. Jsem nečekal. To bude asi moje oblíbené auto teďka. No všichni se sem nacpěte, když tady jedu já. Jo, to je zase tenhle telefon. Hele. Já se pomodlím. Matě tam armor pistole tam. Modlení nefunguje. Ještě to stálo život tady toho člověka. To říkám furt, že ty církve jsou nebezpečné. Kudy to pro Bůh jedu? Bych si mohl odpovědět taky. Ale teďka zase v pohodě můžu říkat Ježíš Maria. Teďka jsem k tomu oprávněný. Ale tam je skovaný auto, já. Ne, to jsem tam asi vystrčil já. Tak vyskočím. Mě to odjelo. Počkej na mě. No, takže já musím sbírat zase ty kufry, asi mám takový dojem. On do toho neumí nastoupit. No, už jsem tam konečně, takže jedu. Jdu pro kufry, to bylo takový míru milovný, tady se nic nedělo, ani na čas to nebylo. Takže teoreticky, ale už jsem si upravil ten předek, aby ho měl tak symetrický. Předtím jsem ho měl nakřivo. Tak tady všichni čekají na těch parkovištích, takže to je v pohodě. Sakra, to je auto, tohleto. Jede jak děs. Tady to sem. Co tady troubí? Nějaký alarm. Takže jedu na další. Ho Ching je další.
Neskákejte mi pod kola. Hele, ale tohle by mohlo být zase udělaný tak, že když je to Ježíš auto, tak když mi někdo skočí pod kola, respektive když ho přejedu, tak by mě to nemuselo trestat. Prostě osud. Bůh to tak chtěl. Kdybych tu hru dělal já, tak bych to takhle udělal. Ani bych se nedivil, kdyby to tak doopravdy bylo. No, ale už po mně jde polda. To jenom bourám. A nebo jsem si ho nevšiml a bylo to za toho zajetýho člověka. To je taky možný. Hej, to jsem. Tak, kdo je další? Strejda Fu. Takže jedeme za Strejdou Fu. To jde dobře. Zatáčí to jako bláze. Na rozdíl od toho taháče třeba. To je dobrý. A nějakou tu vraždičku by mi taky mohli odpustit, ne? Když mě zastaví v tomhle autě. Ej, promiň, málem tě za to zajelo. Dobrý, je spokojený. Už po mně jde polda. No to se nestydíš střílet do takového auta. Stihne pomsta boží. No teď jsem si nevšiml, ke komu jedu, no. Co se to děje s tím autem, sakra? Policajti jsou satani. No, už se to uklidnilo. Polda se tak vyděsil, že tam vyvádí nějaký divný věci. No tohle nemohli myslet vážně. Oni mě zavraždili. V tomhle autě. Já mám 170 litrů, docela dost. Na to, že už jsem skoro mrtvej. No, takže... Vystartuju za šipkou. Tam byly dvě bedny, ty chci. Jo, můžu jít z vězení. A armor. No, dobrý. Ale tohle to vidím právě jenom u těch rychlých aut, když se oddálí ten obraz. Ale jinak nemám šanci si to všimnout. To bych tam musel náhodou zabočit. Dejte mi... Tak, teďka si je přejet můžu. Ježíš už po mně jde. Dejte mi Ježíš auto. Já v ničem jiném jezdit nebudu. Ale... Mám zbraň, mám. No, tak on zabás. Ale mě to nevadí, mám klíč, že jo? Ano, mám klíč. Už ho nemám teda. A pokračuju v misi. To je ten schnilej tank. Rachtací. Radši to nebudu ani startovat. Tak, poldové po mně nejdou. Svoje oblíbené auto nemám, ale nevadí. Tady si vemu pistolku, nevemu, protože 38 nábojů v životě nevystřílím. Tady to vemu s kratkou, nesmím se toho bát, do Číny, tak. Z Číny ven za chvíli. Ježiš, ono je to zase tam, aha. No, to mi nikdo neřekl. Přemýšlím. Mám zajet. Fajn. Mission complete. A prachy mi nedali, proto. 230, no už je to lepší trošku než minulé. Ono to půjde. Podle toho, jak málo tady mám bodů, jako ne, že by to bylo tou hrou. No. Tak myslím, že mi bude stačit milion do dalšího levelu, nebo kapitoly. Radši to vemu s kratkou. Hele, machine gun, to se mi vyplatilo. Takže teďka můžu udělat nějakou střeleckou misi, protože jsem trošku vyzbrojený. Co se to tady děje? Nebude to vlastně nějaká banka.
už to tam mělo být? Jak to, že už je to zase daleko ta šipka? Nevím, ale dobrý. Má zapnutý alarm, i když jede a má to nastartovaný. Ale lakovná. Jsem možná kolem té lakovny jezdil, ale protože jsem měl to pomalý auto, tak jsem ji prostě neviděl vedle sebe. No, tady zase to parkoviště, tady je taky lakovná. No, jsem to nestih, no, nevím sice co, ale nestih jsem to. Strejda fu. Jo, už zase se mnou nemá trpělivost, no. Tak já to s ním nevykšeftuju. Ale teďka já se budu muset otočit, ta šipka bude k telefonu, ta bude dole doleva. Ano. A to tady znám jak svý boty. Aha, tam je sloup. Aha, tam je strom. Aha, tam je barák. Šmaria. Tady parkuje auto a troubí. Moje auto. Jo, pryč. Moc daleko, to bych se musel vrátit moc dlouho. Ale teďka si zkusím z toho náměstí najít tu lakovnu. Tak, jsem tady. Vemu si rychlý auto. A kde ta lakovna sakra je? Odsaď vlevo někde. Takže rozjedu se rychle, abych viděl daleko. Tak. Vidím tady někde lakovnu. Vidím tady prdlajs. Tady je bombárna. No nic tady nevidím, tak já nevím, kde jsem to měl. Jsem to blázen. Mí přestěhovali někam. No tady není prostě. Jsem si vymyslel. No, poslední telefon. To je ten, co byl nejvíc na čas. To můžu rovnou vzdát. Vozit různý auta na čas. Můžu rovnou... Jak to, že po mně jde? Jsem byl hodnej. Vozit auta na čas a ještě s poldama v zádech. Už mi to nejede. A mě pifnou a... Jedu tady do Číny, tam určitě to bude zase... To jeho místečka samozřejmě, že... Tam nosí telefon. Sem by neměli jezdit policajti, tady je to prostě čínská čtvrť. No, klidně mi to odpočítejte. Tady platí úplně jiný zákony. Čínská policie, čínská medicína. Tak jsem uskočil dolů. To jsem měl asi udělat, protože tam dokonce i mám jet. Už mi to rachtá. 30 sekund, no tak to bude ještě někde daleko. A nebo ono se to vlastně neodčítá. Mám takový dojem. Já si tady vemu další auto, nebo první auto vůbec. A jo, tohle. Ono to furt pokračuje dál. Že? Samozřejmě. No, to je tohle, v tomhle jsem chcí. Respektive s tímhle jsem to failnul, no. A přitom on je cíl někde tady? Jo, on je cíl doma. No tak to je jednoduchý, proč mi to neřekli rovnou? Kdyby mě stáli všichni v cestě. Jsem to mohl krásně stihnout, tady to bylo za rohem. Nože bože, tady. No, jsem tady. Dětku, vem si to. Už to nechce. Tady o 5 sekund později a už to nechce. Tak chce něco někam jinam asi. Dobře. Jedu jinam. Co dědek řekne, nebo ani nevím, jestli je to dědek. To je mi rozkazem. Kam jede tenhle vůl? Umřu. Mi to bouchne. Tady byla lakovna, nebo něco. 87 na to mám času. Jo, tě nedojedu. Tak to si radši zajedu tady do lakovny. Jestli to je lakovna.
Ke všemu to lakovna není. Tak super, no. Já si musím vyměnit auto, opuste mě, já musím, i když... Tak, jsem tě musel zabít, tebe taky musím zabít. Musím si vzít jiný auto, teď jdou po mě úplně všichni. Ne, on to tady nepustí. Už jsem ten problém viděl. Musím obět. Takže teďka ale zase beztrestně můžu zajíždět lidičky. 30 sekund, ale už to tam ukazuje. Červený auto mám vyzvednout, no jo. Tak to failnu s červeným autem. Tak, dám si hezky do cesty, ano. Tak se mi to líbí. Osmnáct sekund. Dědek nebude spokojený. Jo, jsem to vzal s kratkou. Na tom chodníku. Mohlo pokračovat dál. 6 sekund. No vůbec, šipka se nehejbe, jsem daleko ještě. Už se hejbe. Už takových 30 sekund a možná bych to dal. No, tuhle hlášku jsem taky viděl, co mi tam kecá. A tím jsem skončil. Teďka už, jestli mi ještě něco nedá. Jo, něco mi dal. Tak ještě to není v tahu. Teď to je v tahu. Nula životu. No proto. Ještě poslední. 300 litrů mám. To není úplně jako úplně nula. Ale vykřesat z toho něco dalšího. Ale tím opakováním těch misí se to naučím a ono to půjde. Jinak díval jsem se na cutscény, neříkal jsem to náhodou už nikdy. No, vím, že ne. Na YouTube, jak to vypadá. Vždycky po dohrání toho té kapitoly, jak tam byl ten obrázek. Tak ve skutečnosti to vypadá tak, že ten obrázek tam je taky. Akorát třeba hejbe hubou a říká to nějaký text. Tady mám počkat, on přijede. Ukazuje mi to na něj, ale on jede. Že mám pravdu. Takže to není žádný filmeček, kde by se ukazovalo, kdo ví co. Tak. Dá mi to, já si to vemu. Buď rychlej, no, tak rovnou znamená... Rovnou mi tam může napsat, failne to. Ta kamera šílená. A jedu rovně, nic nedělám. No, tak tady jedu do té tankistické zóny, mám takový dojem. A ještě do slepý ulice. Zase zajedu lidi. Ale, už se to vymotal. Tudy jo, dolů. Se mi nezdá. A nezdá se mi to dobře. Pojedu po chodníku. To je jediná šance, jak to zvládnout. Tady dolů bych mohl jet. A tam by něco bylo určitě. To je nahoru, jo. Se mi zase nezdá. Ale tentokrát se mi to nezdá špatně, protože je to dobře. Musím vystrkat na chodík, abych konečně odjel tam, kam chci. No, tak už bych tam mohl být. Ne, ježišmarja. Ale tohle auto nejde nabourat, ono je furt nenabouraný, nezničený, vzhledově. Sakra, už jsem... Aha, pojď. A teď celou tuhle cestu zpátky se všema poldama v zádech, se všema ne, no tak. Myslím, že ještě jde jich pět, mám čtyři, no. A jedu úplně nudy, co to dělám? Co to je za most, pro boha? Oh. A nikdo tady nejezdí. Hele, lakovna, tam chci. A ona je až zatím. Nejezdil jsem náhodou tam okolo. Jsem schytal plný zásah.
mi to nejede. Puste mě tam, puste mě tam. Uf. Tak to jsem nečekal, že najdu lakovnu. No a ještě se mi tady urve ta područka. Ale područky jsou stejně šílené. Hlavně, že jsou nastavovatelný, abych si s nima mohl posouvat dopředu a dozadu, což vůbec nikdy nepotřebuju. Ale když se chci takhle narovnat a opřu se o to, tak a vyjede to. Hrůza. Zase někdo vymýšlel speciality. No. A já teďka už v klidu dojedu do cíle a měla by být hotová mise, protože jako když odvezu vypni si ten alarm. Člověka z banky, kterou právě vykrad, tak mi neříkejte, že to musí mít ještě nějaký pokračování. To bude daleko. Ale to jsem jel teda dobře. Jsem to vzal přes ten červený most. Nikde nikdo nejel. To bylo super. Ale moje auto nemůžu přesednout, ale... Ježiš. A se tam dá jet jenom horem, mám dojem. No všichni si tam zatočte, proč ne? To je ještě cesta dolů a ta se nikam nevede, takže co? Naval prachy. Násobič 3. A musím jít do spodní, jo. No jako kdyby. Tady po mně šli poldové, měl jsem je v zádech. A já bych zajel do té horní garáže a ono by mě to nevzalo, oni by mě zabili nebo zabásli. No to bych se asi zbláznil. No 400 litrů, hele, najednou je to veselější, akorát 0 životů, no to už moc veselý není. Se podívám tady dolů, jestli se tam dá dostat jeho dolem. Nedá. Něco se děje. Nejde po mně polda. Možná to překrývá tam ten název čtvrtí, ale zdá se, že ne. Nebo respektive, polda po mně nejde. Hele, speciální Ježíš auto. Armor tady byl. Speciální Ježíš auto. A v tom bude mise. Takže to si tady nechám. To bych teoreticky mohl najít, když z Číny vyjedu doprava dolů. No a ty značky teda. Mohly být buď průjezdný, nebo... Bouratelný, jakož bouratelných věcí tady moc není, tak mohly být průjezdní. Tam byla taky bedna. Ne, brzdí, to se dá přejet, tam je raketomet, to víme, ten nechci. Aspoň zatím teda, protože... Ono tam ani není, už jsem ho sebral a skočil jsem s ním do vody. Takže už jsme ho vyplejtvali. Mě, puste mě, tady jsou všude bedny, všude. A já tam dokonce musím, k ním. Tak já tam jdu. Mě nemusíte přemlouvat dvakrát. Bedínka. Co to je? To je raketomet. Nebo co? Hele, nový telefony jsem dostal. Čeká, se s tím musím vyzkoušet vystřelit. No jo. To je raketomet, ale to si radši změním. Já si to nezměním, já mám jenom pistolku a raketomet. Tak to si asi vemu. To nevím, co si vemu. To raketomet bude asi bezpečnější, ale tím zase nemůžu rozbít bednu. Pěstivku, tak, pistolka. Když po mně někdo půjde, tak si vemu raketomet a střelím ho do ksichtu. A teď si vemu úplně ten napravo, nebo já je budu brát odlevo. Odlevá bych. To měl nějaký systém. Pojď k telefonu a promluvíme si soukromně. Teďka to bylo veřejný, nebo co mi chce říct. Tudy se samozřejmě projet nedá, ale je tady další raketomet. Tohle je nějaká raketometová čtvrť teda. Já pojedu na pochodníku, moc mě neštvěte. Bedna. To by mohl být život třeba, když je tady takhle nápadně.
Pistolka změnit. Polda, co dělá? Nech mě. Jdu pryč, radši. Radši jdu jinudy. Ale já jdu dokonce správně. Jsem chtěl je původně nahoru. Tak, přeskočím auto. Zase mám sebrat policejní auto. Jste se zbláznili? Jako ty policejní auta byly zaparkovaný tam v tom parkovišti, který v životě nenajdu. No a přesně víme, jak to vypadá, když kradu policejní auto. To musím zastřelit toho Poldu. To není dobrý. No, ale tady je lakovna, kdybych to udělal nějak šikovně. Hele, co je tam na to na pravý straně? Nějaký speciální barák. To je bombárna. Tady je bombárna a nalevo je lakovna. A co mi to přesně řekne? Řekni náhodou, kde ho najdu to auto. Ne, prostě najdi policejní auto. To se mi moc nelíbí. Tamhle je ta lakovna. Já bych to musel udělat speciálně totiž. To je složitá akce. Co bylo v té bedně? To by mohlo změnit všechny moje plány. Kdyby tady bylo podplácení. Násobitel. Už mám krát pět? Sakra. No to dokonce vypadá jako nadějně, že bych to ještě mohl dát. Jenže nedám. Já mám jako nula životů, raketomet v ruce. To nevypadá jako kombinace, která by zakončila něčím, co by nekončilo smrtí. Tak. Takže Poldu jsme našli, to je jedna věc. Teďka já budu muset střelit do něj. On vyleze, musím ho zabít. Pak bych potřeboval to auto ukrást a pustit ho, aby mi tam zůstalo a nezmizelo. Pak bych potřeboval ukrást jiný auto a dojet se přelakovat. Pak vrátit se a vzít tohle. To je složitá mise. Takže já budu muset toho zastřelit, ale pistolkou ještě ke všemu, to je horší. Tím ho netrefím. No, tak to mě asi zabásne, mám takový dojem. Pak ukradnu tohle zelený. Ale já musím nalíst nejdřív do toho policejního, ono by mi zmizelo asi. Nejhorší bude ho zastřelit, jo. Tak zkouška. No, to je úplně mimo. No, to se nedá zamířit. No, tak znova. A násobič 2. Úplně v tahu, tak teďka už zase, už šance není. Ještě kdybych věděl, kde to bylo, že bych se tam zajel podívat. Bylo to někde napravo. Když se tam zajel podívat, třeba tam ten Polda to auto nechal. Nestačí, že tady jezdí jak paká. Tady ještě do těch křižovatek nastražím ty moje auta, co tady nechávám. Hele, já jsem tady. Aha, tak to jsem byl tam. Takže tam Polda nebyl. No, takže si to mám zopakovat, jo. To mě zase zabásne. Ale tentokrát mi to nevadí, jako násobič 2, to už je prd. Takže to může jenom vidět. Takhle se namířím. Vypadněte, tady plánuju vraždu policajta. Tak. Takže jak asi to míří? Zkusím takhle. A nebudu zatáčet a doufám, že mi do toho, do těch střel on vleze. Jo, tak to mi vyšlo. Teď si to jako ukradnu. Tak teď už je to jako moje. Teď si vemu tohle auto a zkusím se přelakovat. Jestli najdu tu lakovnu, která je tady někde hned. Ano, to bylo divný, kdybych ji nenašel. Litrů. Tak. První část mi vyšla. Takhle jsem to chtěl udělat. Ale škoda, že mi to nevyšlo. No. Teď si vemu a můžu pokračovat v tom, co jsem měl v plánu. Tak. No, řekl bych, že takhle složitě se ty policejní auta nemají krást. Nějaký podezřelý.
Schválně můžu? Můžu zapnout houkačku. Dokonce přepnou na druhou. A už ji nemůžu vypnout. No tak. Nebo se shiftem. Já už ji prostě nevypnu. Ale jedu blbě. Respektive už jsem to málem přijel. Tak teď jdu dobře, jasně. Teď mě to šoupne semhle. Nešoupne. Tady jsem chtěl ukrást to policejní auto, no jasně. Tady jsou, tak proč mi to sem nehodilo šipku? Tak je to tam, ale někde jinde. Tady je nějaký vchod. Není, nevidíš poldu. Já ho mám podminovat, jo? No jo, mám podminovat policejní auto. Tak jsem ho podminoval. Mám vyrobit nějaký párky z někoho. Hlavně ne ze mě. Ze mě se párky nesmí vyrobit, já už mám nula životu. No je to ničím. Sakra, to je rychlost. To určitě nebylo podle předpisů. Ale, hoši. Já vám tady dám takhle jedno auto. Zastav. A rychle vypadnu. No a teďka bych to měl nějak odbouchnout, ne? Nemůžu ho opustit, jo. To je za blbost. Jo, já ho musím aktivovat. Tu bombu. Já už zase nevím, čím se aktivuje, sakra. Kontrol. Ježišmarja, pryč! Ať mě nevidějí, že jsem to byl já. Tak se mi to líbí. Ale moc peněz jsem za to nedostal. A nemám ani půl milionu ještě. Už to pochopili, sakra, chvíli trvalo, než jim to došlo, co se tam stalo. Ale nejdou po mně, to byly jenom nějaký. A lokální poldové. No, takže můžu pokračovat dál. Hele, já bych teďka potřeboval splnit tu misi, co jsem dělal na začátku, s tím autíčkem. To by mi dalo život. To je škoda, že jsem přišel předtím, že se mi nepovedlo ukrást to první policejní auto. Teďka bych měl násobič. Jako blázen, oni jdou furt po mně. Já zkusím najít svůj domov a vzít si tam tu misi. A vykřesat život. Nebude to tady. Bude, hele. Je to tady. Tak, tohle zkusím splnit. Dvě minuty to... udělat 5000 škody. Kalbou tohle. Jak zjistím, kolik už mám? Nezjistím asi. Ale tady to bude velká škoda. Oh, za 300. A to je furt málo. Třeba by se tam nashromáždili nahromadu a já bych je odbouknul všechny. Tak, ty taxíky tam zůstanou. Já se tam hned půjdu podívat. Sakra. No ještě jsem netrefil nic. To jsem měl nejdřív tam ty auta nějak naházet. Pak si tuhle misi vzít. Oh, to už to je. To bylo nějaký rychlý. Takže mám život. Dobrý. Takže mi to vyšlo, tenhle plán. Se moc často nestává, že mi vyjdou plány. Takže teďka můžu za šipkou, v klidu. O, to ještě vybouch. Autobus. Ty poldové tady po mně půjdou snad furt? Ježíši, Maria mi trochu ujel volant, no, tak se stane. Ne, já nesmím přijít o další násobiče. Už jsem přišel stejně o moc. Aby stačili třeba udělat jenom dvě mise a měl bych to. No, takhle, když tady jdu s násobičem od nuly, tak
Hele, já už tady mám cíl. Tak se to nedá, no jasně, ještě stej. Hele, lakovna, lakovna, lakovna. Lakovna, lakovna. Uf. A co pak máme tady? Hned vedle lakovny je podpláceč policajtů. Nechám ho tam. Tak už to chtělo ukazovat. Konec si to ta šipka rozmyslela, takže musím stejně asi z druhé strany, no, tak uvidím. Jdeme to tudy. Tak. Tam je kufr, ale tudy se tam dostanu? Možná pěšky. No tudy se tam nedostanu. Tak musím přece jenom tudy. Uhni. Tak, já to vemu pěš. Doufám, že po mně hned někdo nepůjde, až to seberu. Je tady takový zašitý. Ale je to na čas, samozřejmě. Musí tady to pomalý auto. 76 času mám. No tak to bude pěkně daleko. Ono jede nějak docela... Ne, nejede. Jsem jenom zdálo v té malé voličce, že jede rychle. Ježišmarja. Tak. Už to mám upravenou aerodynamiku. Z obou stran vohnutý blatníky. By to mělo správný odpor vzduchu. Kam mě to zase vede? Se tady do toho vietnamského prostředí, sakra. A na druhou stranu. A jdu blbě. No, tak měl jsem dost času, tak tady se tady zajíždím lidičky, půjde po mně polda, už po mně jde. Ať nějaká sranda. Protože to nestihnu. Ježišmarja, není to ono náhodou na tom ostrůvku. Jak jsem minule říkal, že se tam půjdu podívat, nebude. Tady. No, bude, ale na druhé straně. Já se tam stejně podívám. Jdou po mě tři. Ono mě to zabilo. Můj život. Pracně vydřený. Nebylo divný, že to přestalo tíkat a nic se nedělo. Tak teď už se tam nepodívám, ale já budu někde poblíž. Takže když pojedu dolů. Poldové jdou po mně. Nejdou. Jsem do nich nabořil, zničil jsem si vodně auto. A nejdou po mně. A tamhle tu bednu si ale vemu. Když mám ho. Holej zadek teďka. To je od policajtová látko. Odplácení. Takže já jedu za telefonem, jak to tak vypadá. Tady bombárna. Ale člověk vypadal jako šťavnatý na zajetí. Já to musím vzít úplně nějak okolo. Tam to bylo jenom pro pěší. Tady jsem to mohl střihnout mezi barákama a já jedu zase někam úplně blbě. Tudy to nevemu. Tady to vemu uličkou. No vidíte, že to jde. A teď se podívám, kudy jsem se tam měl dostat. Kdybych jel tudy dolů, až příště, až to budu hrát, no, tak tudy bych se tam taky nedostal. Tak co to? Tak to bylo asi úplně ještě někde dál, dole. Ale nebylo, tak vlastně to ukazovalo. Možná na ten jeřáb jsem to měl hodit. To je taky možný. No, takže teď to musím vzít. Já vím, že než se tam dostanu, tak po mně už půjdou poldové. To je naprosto jasný. Ne, tak tady. Nebo já už nevím ani kde to bylo. Ne, tady to nebylo. Myslím, že to bylo na ten jeřáb, že jsem to měl dát.
Tady lidi nechodí na mostech, takže můžu vzít po chodníku. No a tady už jsem u telefonu. Ale tady je plot, jo. Takže to musím vzít vrátkama. Tak, pistolku mám, pistolka bude i tady, že jo. Tak beru si druhý. Takže ten první byl celkem v pohodě. Tak někam mám jet a on mi zavolá. Ale není tohleto náhodou skokánek. Tady to vlevo. Určitě je, tam bych se někam dostal. A mám nula životů, nemůžu to zkoušet, ani kdyby to doopravdy skokánek byl. No jo, tam je ještě voda, bych skočil krásně do vody. Musíme tam být. Tak já pojedu k telefonu, ten bude vyzvánět nekonečně dlouho. A už jde po mně. Byl opatrný akci, stejně je to prdplatný. Ještě ke všemu jsem někde úplně jinde, než chci být. Kdyby to nějak extra pomalu, to znamená, že to za chvíli udělá pápá i se mnou. Alespoň ten půl miliona bych dokázal. Ale šipka už se narovnává. To už zase zpátky. To když se tam nedostanu, to víme. To bych musel mít policejní auto. Tohle si vemu a nebudu. Tak si to nevemu. Ale tady skočím dolů. Jak to, když to byla malá vejška? Já myslel, že malá vejška mě nezabije. Ne, půl milionu jsem neudělal. No ale na druhou hru to není tak špatný, že už jsem v půlce, takže příště dodělám další půlku, respektive oboje, takže budu mít milion a půjdu do další kapitoly. Doufám, jestli to po mně bude chtít 3 miliony, že už jsem ve třetí. Tak teda nevím. Takže co jsem tady dokázal? Ukradl jsem 22 aut. Buď 34krát jsem vystřelil, nebo 94krát. Zavraždil jsem 16 lidí, vykradl jsem jednu banku, splnil jsem 4 mise a našel jsem 2 tajné věci. No. Takže zase příště. A tentokrát příště doufám, že už tady tu kapitolu dojedu, abych se dostal do další, která bude pravděpodobně zase v tomhle městě. A už bude nutný v ní dosáhnout víc peněz než tady. Takže jestli tady bude milion, tak potom zase 2 miliony. Jestli tady bude 3 miliony, tak potom 4, to je asi nějaký moc šílený zase. Ale nemožný to není teda. Co jsem koukal na ten let's play, tak tam jde nabrat hromadu peněz. To dělají ty násobiče. No. A taky člověk musí vědět, kde co je. A co se kam má dovíst a co kde udělat. No. Takže zase příště. No. Tak čau.